cimbálová muzika je neodmyslitelnou součástí českého, moravského i slovenského folklóru a její tóny dokážou stále vykouzlit úsměv na tváři a zahřát srdce. Agentura Živý jukebox nabízí program pro seniory plný lidových písní hraných na cimbál v doprovodu houslí, kontrabasu a samozřejmě zpěvu. Připomeňte si známé lidovky jako Vínečko bílé, Za tu horu, Rožnovské hodiny, Ej od Buchlova, Škoda lásky a mnohé další. Dojemné pomalé melodie se střídají s energickými kousky, kdy si celé obecenstvo s chutí zanotuje pěkně od podlahy. Atmosféru vystoupení dotváří tradiční kroje muzikantů a společně se tak všichni účastníci koncertu mohou přenést do starých krásných časů. Nechte se i vy vtáhnout do světa cymbálovky. Kompletní nabídku programu pro seniory najdete na www.hrajeme-seniorum.cz. Živý jukebox. Vyberte si, co vás baví.